Takže lidi, čus, tady jsem já teda, Jarajerm, a mám tady pro vás druhý díl tady ženčenu. Já už jsem tady to video pojmenoval, jmenuje se tady to video ženčen plus staršo, kromě se vizualizace, takže tady tohleto video jsem tak pojmenoval. A lidi, takže tady mám ten vytoužený Big Shock. Jsem teda rád, že ho tady mám. Jsem zdravý. Co je potom bude, mám, že on Big Shock, ten je naprosto vynikající. Takže já ho tady jdu vypít. A lidi, když tak teda určitě Dávajte lajky, takže na zdraví lidi, na zdraví. Ta vizualizace tady toho obrázku, co jsem maloval, tak to je teda hodně zajímavé. Power up. Jinak tady tohle ten energy drink, to má chutnat jako, jak to má chutnat vůbec? Mně to přijde strašně moc jako kiwi. Vylepšené. Jako kiwi mi přeje, že to chutná. A tady napsáno. S příchuťou. Aha, s příchutí. Já to potřebuji najít česky, tam to bylo slovensky, tomu jak rozumím. Jo, s příchutí. Je to s příchutí baobabu a limetky. A limety, tady tenhle ten energy drink. Baobab a limetka, teda baobab a limetka, tady to je příchuť tady toho energy drinku. Já nevím, co je tam z toho ten baobab. Zajímavý, chutná to dobře. Limetku tu poznám, to vím, že to limetka, to vypadá jako citron, no, tak ta je zelená a baobab, to vůbec nevím, co má být, jako, to vůbec nevím. Ale tady tenhle ten energy drink, no, koukám teda, vypadá to, že je teda zelený. Vypadá zeleně, no. A to je zajímavé, to je na tomhle energy drinku. Jo, vypadá to zajímavé, i ta barva je pěkná. Líbí se mi ta etiketa docela. Vypadá to zajímavé. Vypadá to zajímavě a hlavně dobře chutná. Takže baobab a limetka, no. To vypadá zajímavě, tady ta příchuť, to vypadá zajímavě. Chutná to tady opravdu zajímavě. Jo, hodně v pohodě to chuť teda. Hodně dobrý pití se podařilo výrobci vytvořit tady. Big Shock Galaxy Drink. Ten je hodně dobrý. Ten je hodně dobrý, ten Galaxy Drink. Baba Podemetka něco. Tak ten je parádní, tak vidí dáme taky. Já tady mám ten ženčen. Teda. Takže nejdřív asi vypiju ten Big Shock. Tady tohleto video je teda druhá část tady tohle tady těch více dílů, tady těch vlogů, jak natáčím, jak si dám ženčen a piju Star Shock. A ten Star Shock mi teda hrozně moc chutná, hrozně moc mi teda chutná, no, takže to je hodně v pohodě, tady to pití, naprosto vynikající. Hodně dobrý, ne? Hodně dobrý. A jo, tak to já vám ukážu mezi tím, než zrovna zase. Tak, popostrčím, tak tady na co ukáže. Tady ten náramek, který jsem si dneska koupil. To jsou tady, tohle, prosím pěkně, tady to kamínky. A jo, tak tady ty kamínky, teda, já nevím, co je to za kámen, a tady ty kameny neznám, to je nějaký minerál, nebo polodrahokam, nebo co to má být. 144 korun. A já jsem teda hrozně moc rád, že jsem si ho koupil a vypadá to jako jakási
kaky barva, že ta kaky barva to vypadá moc hezky, takže doufám, že se vám to tedy líbí, je to ten náramek. Když teda vytrojky, teda já si ho tady on vezmu, takhle mám na ruce a tady mám zase tady ta píříčka, pírka. A moc se mi tady ta pírka líbí, mně se líbí vůbec tady to, co nosím, takže se mi to líbí, vy to ohodnete, lidi dávajte u toho lajky, komentáře, a nosím tady to potítko, tam ještě pořád tady to nejo, je tam, počkej, tak to má být, obránce, takhle to má být, má být. Takhle ten nejo. Jo. Takže to nosím, no, takové věci. A baví mě to, no, si, takže to je hodně dobrý, určitě, určitě to je hodně dobrý. A počkej, tak já vezmu tady ten ženšen a jdu si ho trošku dát. A lidi, já to, tady, to musím něčím propíchnout, to musím něčím propíchnout, to musím něčím propíchnout. Takže, to bude hodně zajímavá vizualizace. Jo, a Terence, propíchnutí, aby to šlo tady propíchnout, tak to je tady takhle udělané, aby to šlo propíchnout, tak je tak jako hezky udělané, že ono to jde propíchnout tady tím propichovátkem, které tady je přidané. Takže já to tím propíchnu teda. Já to tím propíchnu. No. A to bude dobrý teda, to bude dobrý, tak já se dám. A vypovídím brčkem, jak to mám to připravené, takže. Takže počkej, já to jdu zamíchat. Jasně, to je zase skvělý video, tady to další, co se natáčím. Jo, a tohle. Mám tady ten svůj obrázek. Takže já vím, že ten se vám hrozně moc líbí, že jo. Takže právě to lajky za to, právě to lajky. A to budu říkat pořád, protože chci, abyste vy ty lajky dávali a mi se lajky líbí, já mám rád lajky, takže to tam dávejte. A co je takhle propíchnu, tak ještě byla nějaká, takže jsem to propíchnu krásně. Takže to by bylo teda. To je zajímavý, takže máme to propíchnutý teda, tady to můžete vidět takhle, jak jsem to propíchnul, že to tady takhle z toho jde skrz, že jo, takže v pohodě. Dobrý, jdeme tady teďka mít brčko. Tady brčko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tady je 10 brček a to je tam 10 lahviček, takže ono je to tak udělané, že pro každou lahvičku je tady vyvalení brčko. A já si dám teda ženče, takže lidi, jdeme teda. Já jdu teda vypít tady tenhle ten ženčen. Je to teda hrozně moc zajímavý. Má to takovou chuť jako, asi jako trošku švédské kapky. Trošku. Trošku jako švédské kapky, ale přijde mi ta chuť. No. Já nevím, jako nějaký starý ponožky, nebo prostě to je zvláštní chuť tohleto, taková jako zatuchlá trošku, zatuchlá, ale přitom to chutná docela dobře, že ono to chutná dobře a To je zajímavý, no, tady ten ženčen. Tak já jsem to teda vypil. Já jsem to vypil a můžu vám teda říct, že se potom cítím docela příjemně. To je jako med to chutná. To je hustý, jak to šlo tady jako med, to je úplně hustý, to je hustý. Tak tohle to se mi teda líbí hrozně moc, no. Ono to působí docela rychle, mi se to dostalo snad. Kdy to začalo účinko přes jazyk snad. To je hustý, takový trpí úplně. Ale legální, to je parané. Takhle mám tady ten ženčen, že jo, tady. To jsou jako nějaké ty kytičky. A on je tadyhle ten kořen, no. Takže ten se mi líbí teda hrozně moc, tady jak je to. A jo, tak pohodně, líbí se mi to. Parané. Hezky to chrastí. Hezky to chrastí, to je zajímavé. To zajímavý. A jsem pak ještě jeden. A teď jdu pít Big Chunk. Lidi, možná to říct,
Nevím, to je nějakou duhu, nebo že by se někdy něco mělo. Asi teď ne. A to je druhá stěna, ta byla stěna, ta by byla. To bylo předtím druhá. To je zajímavý, nebude. Vypadá se jako ty. No, jako panenka, to je zajímavý. Jo, víš co, to už co. Vypadá to jako trochu jako zásobní ze Space, jako jak tam byly. Jak tam byly ty nádržky, na každé straně, jak tam byla ta nádržka. S červenou a modrou tekutinou, že to je jako energie, to modré a to červené, že to je ta, že to je život. A tady to je bílá uprostřed. Speciální energie. Bakán. Bakán. A co vykecí bakterii a... Vykecí bakterii a... A bakánu, svítící o svítce bakánu, svítce bakánu, který hraje všem barvám. Super, nebo to může být takhle nahoře, že je jako tady takhle nahoře a... A to je paráda, to je úplně skvělý, jak to šustí, ne, to je Potítko, jo, tady takhle spírko. A... Pírko na ramek, pírko na ramek, to je hustý, to je ten pírko na ramek. A oni se, a tady něco mám ten, tady. Tam tady ty kamínky, já vůbec nevím, co to je za kameny, ale mně se strašně moc líbí, mně se strašně moc líbí a líbí se mi hrozně moc. Mně přijde úplně, že mi dávají jako energii nebo sílu, že dávají tomu celému proudění jako náladu, to má barvu jako krokodilí kůže, nebo jako, ne jako červí. Jsem v šoku, dvojí se tam byla nějaká červí kůže, a to je to, to vypadá zajímavé, to vypadá herně. Ty kamínek, ty kamínky, to vypadá úplně skvěle, mi se to hrozně moc líbí. To vypadá nádherně prostě. To jsou zajímavé zážitky, co na tom něčinu. Vypadá zajímavé. Jsou tam nějaký oranžový feky vedle sponáku, nebo co se to je. Na zadničku nějaký zadní fleky, který zadní fleky, který přenadejí. Přicházejí v oranžovou a v červenou. To hustí ty stěny, to hustí ty stěny, to pomustí, to pomustí. Jsem ještě. Ale až potom teda, tak nejdříve pí děnčen. Nejdříve jdu pí děnčen, víte jako dům lidí. Je pěkný to světlo. Je to krásný tam je. Tak já si dělat ještě ending. Starší rok, to je starší rok, to je starší rok, to je hodně dobrý. Baobab. A... Baobab. A limetka. Tak to je paráda. Nevím, co bych tam viděl. Jaký vzorce. Tak to. Já už tady musím... Teďko asi... Já jsem si říkal, že bych tady možná ještě maloval ten obrázek, že bych tam něco namaloval. Že jak mám ten obrázek, takže bych tam ještě něco třeba přidělal. Ale teď on tam nějak nic přidělává, nechci. Asi... Mám tam připravený, že pak se ho postavím a nechám si o něm jenom zdát. Prostě zavřu oči a budu na něj myslet. Představím si ho. A nebo uvidím sebe ze svého videa, takže to je také další možnost. A když třeba kreslím ten obrázek, tak mě přijde zajímavé, jak ho nakreslím. A že jak se na něj pořád koukám, takže pak zavřu oči a já ho tam prostě vidím, já to prostě vidím. A oni se ty symboly a ty různé údaje a značky se zhlukují třeba v nějaký větší údaj vždycky. A mně se to hrozně moc líbí. Jak to vypadá tak nádherně, že to tak hezky vypadá. Že to tak hezky vypadá. Proč těma víčkama? Takže se mi to strašně moc líbí, jak zavřu oči. Ale tak zase se mi líbí třeba i to, když mám otevřené oči a zase koukám třeba po těch vzorcích, že to jsou různé vzorce, jaké třeba vidím vždycky. Takže se mi hrozně moc líbí, že třeba vidím na stěnách duhu, že vidím tu duhu, že ty bílé stěny duhově, že se na nich ta duha jako mihotá, nebo že tam je jako ta duha a že různě přeskakuje, že se ta duha přesouvá, já tady mám bílý stůl a strašně moc se mi líbí bílý nábytek. Já jsem jednou s tím trošku blbnul a říkal jsem si, že
bych chtěl bílý nábytek a že bych ten bílý nábytek chtěl rozhodně si pořídit domů, že bych měl jenom bílý nábytek. A já jsem ho nikoho viděl, to měl snad Aaron Funk v tom svém jednom dokumentu o Breakoru, že on je tam ten Aaron Funk, jak je u sebe doma asi. A asi je to u mě doma, nevím, kde to je, ale v nějakém bytě a on tam má jako všechno bílé, nebo že to je tak hezké, tak se mi to strašně moc líbilo. Já jsem to chtěl taky, ne? Tak to bylo ještě doby, kdy jsem studoval na střední škole. A tam jsem chtěl něco takového pořídit, ale jsem ještě mladý, tak ale to teď chci mít tohle, co tady mám, to se mi líbí strašně moc, takže tady tohle, co tady mám, to mi vyhovuje určitě docela dost a docela dost se mi to líbí. No. To, co mám tady, takhle ty věci, to se mi líbí určitě hodně a lidi na to. Jasně, že teďka vyzkouším, asi teda vyzkouším ještě jeden ten ženšen, to by se nemělo vajít, no, tak já nebudu, to mám rád, že jako to v pohodě, prostě je to vynikající pití, no tak. Asi potom bude nějak špatně, tak to chápu, asi mi potom špatně nebude, takže zatím mi potom nebylo nikdy nějak špatně, takže je to naprosto pírek a pohna. To rozhodně. Mně se strašně líbí, jak tady pořád lítá ta bílá tyčka, jako nějaký ten bod. Tak to se mi líbí hodně. No. Musím se podívat tady na ten svůj obrázek. Tak on, co tady? Můžeš to tam vidět? No. Tak to je v pořádku, tak něco to má být. Jak to nešlo? No, je právě o to, že to se tak různě přetáčí vždycky. Ten obraz by se měl správně asi nějak přetáčet, nebo jak bych to udělal, nevím, tady s tím tabletem. Jo, já jsem chtěl říct, že oni ty, jak tady mám takhle ty vizualizace, že třeba vidím tu dobu, nebo takové různé věci, jak to dobu přeskakuje, tak já určitě no, když třeba koukám, tak já vidím, jak třeba ten obraz, jako, já ho vidím jasně, že vidím ty své myšlenky jako směřovat, tak to mám v těch očích v tom pohledu, tak se mi líbí, že třeba o těch myšlenkách uvažuju, že o nich přemýšlím, že je vnímám. A já je ve skutečnosti nějak nevymezuju, a tak líbí se mi strašně moc, že když se na něco zaměřím, že když mám něco úplně před očima, úplně živě před očima, třeba nějaké různé vizualizace a vize. Tak já takhle vymýšlím třeba, jsem takhle si vymýšlel obrázek toho mého alba Pocenová paví okázne světa, tak ten obrázek vymýšlím ještě doteď, ale už mám jakési své představy, co by tam třeba mohlo být. A mně se strašně moc líbí celkové pojetí toho, že když se zabývám takhle různýma těma vizualizacemi, ať už to mám uvnitř hlavy, nebo když otevřu oči, tak mi to přijde jako na stejno, že když zavřu oči, tak to mám jako ty oči zavře a přitom mám ten svět, takže když je otevřu, tak to beru jako sen, jako rozšířenou realitu, jako různé zážitky a hrozně o tom to baví. Strašně rád myslím na všechno možné. A nic mi to nekazí. Vždycky vymýšlím různé nápady, vymýšlím všechno možné. A pak vytvářím své videa a rád o tom povídám. A tak, jako mi se strašně líbí, když mám třeba svoji představu a mám ji rád jako nějaký obraz, takže když tu představu jakoukoliv, i když je to třeba jenom myšlenka, která není nějak vysloveně obrazová, když je to spíš myšlenka, která mi jen tak napadá, která mi přijde na mysl, tak se mi strašně líbí, že to mám pojaté jako galerii a to se mi líbí hodně. To mám rád, že tam jako galerii, pojďte, a já jsem ty myšlenky
projíždím, koukám na ně, bádám nad nimi a dělám s nimi spoustu různých věcí vždycky. Zkouším ty vzorce vždycky různě přihazovat a zkoumat a zkoumat a zkoumat, zkouším vždycky zkoumat, zkoumám je vždycky, vymýšlím s nimi různé kejkle vždycky a čekám od nich vždycky to, že když ty myšlenky mě napadnou, takže se mi líbí a že jsou pro mě přínosné, takže já takhle ty myšlenky mám hrozně moc rád, ty své, jakékoliv, které mě napadají, protože mě nenapadají nějaké špatné myšlenky, tak to má být, tak při vizualizaci a když se člověk na to psychicky připravuje, tak to má mít připravené, takže se na to musí připravit. A takhle co se týče nějakých přípravků, tady ženčinu a staršoku, tak to k tomu není vůbec potřeba, ale tak mě to prostě baví, jo. Takže já teďko nechci tady dělat nějaké myslitelství, jo. Takže jde o to, že když tady si dám staršok a ženčin, tak to je jednak legální a já to dělám proto, že třeba po Big Shocku se cítím příjemně, po ženčinu taky. A když tady tyhle ty dva přípravky zkombinuji, tak se cítím nádherně. Prostě jako v nebi, jako v sedmém nebi, takže se mi to hrozně moc líbí. Na tom není nějak nic legálního, ale já tady mám spoustu různých možností, jak se tady zabavit, jo? Takže já se jako můžu zabavit jinak, ale tady tohle to natáčím, myslím, jako video pro vás a doufám, že se vám to teda líbí, lidi. Já si na teda tady Big Show, mě tady vypadá jako lednička, ona tady hučí vždycky a ty konce vypadá. Někdo říká chladnička, že? Já říkám lednička a chladnička a lednička. To je rozdíl, a tady mám tady to je tu černou kuličku. Ta pro mě představuje jakési černé symboly temné metapsychiky. A hrozně moc se mi tady ta moje kulička tady, jak nosím tady ten černý korálek na krku, tak se mi moc líbí. A jasně, že pro mě představuje jakési černé symboly, co nevím, ta psychiky. To je album, které jsem skládal a které jsem vytvářel. A já pořád něco takového skládám a stvárním. Pro mě tohle je jako jakýsi lapač démonů, který mě ochraňuje a který mi pomáhá, takže kdyby mě třeba napadly nějaké chmury, co třeba nechci, tak si takhle pomyslím tady na tady ten svůj korálek a ten mě předtím ochrání. To nespadá do nějakých neokorel a do takových nějakých tak úplných záležitostí. To jsem vymyslel. To jsem vymyslel. To jsou album celý, co jsem skládal. Černé symboly, to mi to psychiky, tak to jsem vytvářel celý já sám. Hrozně moc se mi líbí třeba černý drák, který představím si, že mám černého draka ve výrazu tváře a že ten černý drák se pře mě v duhu a ve vzorec a že dělá právě jakýsi takový ten vzorec, jaký můžete vidět třeba u tripu na Alizi, jak je tam třeba nebo u psoubici, nebo tady těch houbiček, nebo takových věcí, že je tam ta hudba Psytrance a on takhle ten člověk, jak se kouká, tak ta celá tvář takhle jako přechází v tu duhu a v ten vzorec, který si můžete všimnout. Já bych ho třeba viděl asi, já bych nic takového nebral, ale nebo to, že to vypadá jako když se po kůži přelevá ta barva a jak to přichází v ten vzorec, tak on jako tak vibruje spoustou hudbou. Takže když se ten jeden na to druhé podívá, tak to má nádherný zážitek, že jo? A tak ono jde o to, že já tohle to nepotřebuji řešit, jo? Já s tím ale takové po vás nechci. Jsou různé věci, se kterými se můžete setkat, ale v mojí tvorbě já takovéhle věci využívám a takovéhle věci znám. A co se týče těch nějakých draků a těch výrazů v tváři nebo všelijakých
různých jiných výjevů. To když vydám ty vzorce na sobě, tak mi to nějak nevadí, ale já se většinou setkám s jakými si takovými, které znám, které si třeba styluji jako právě draka, že? Nebo jako draka, nebo jako zážitek, který mi přijde tou svojí barevností a tou krásou, takže mě naplňuje a já mám radost. Já mám radost, že mě takhle. Když se zabývám spoustou takových věcí, tak se mi to hrozně moc líbí, takhle. Rising, Starshock, to je můj koránek, a dám si ženčen. Co by to ještě ženčen asi? Ale má někdo. Nevím, jestli se mi to do tohohle videa ještě vyjde, tak uvidíme, jestli se mi to nějak povede. To sem dát. Neměl by to být problém. To jsou různé zážitky, vždycky. Které mám i třeba se svojí hudbou. Svojí hudbu hrozně moc rád. A tak... tak jako celé, tak když hraju hry, tak mě napadají různé vzorce, že jo? Vždycky mě napadá spousta různých řešení. A co se týče nějakých vzorců a her, tak se mi strašně moc líbí grafika těch her. A asi takhle, co mi úplně nejvíc co se mi povedlo ze všeho nejvíce rozproudit na obrazovce, že jsem měl úplně brutálně dovýšávaný na monitoru, tak to byl SpaceX, protože ten takhle ten je hodně dobrý v tom, že já jsem to, tam snad koukal na to jsem koukal na svůj let's play, a když jsem tam řešil biochipy a spoustu různých dalších věcí, tak já jsem se na ně zaměřil. Najednou koukám, že to moje obrazovka, že mám zavřené oči, ležím na posteli a jak jsem usínal, nebo to jsem vstával, jak jsem ležel na posteli a měl jsem zavřené oči, tak tu obrazovku jsem viděl ve své mysli a viděl jsem ji jako na dálku, že jo, takže když jsem na tu obrazovku byl zaměřený a zavřel jsem oči, Tak tam byla pořád a ona se ke mně nějak přesunula nebo jsem prostě jako celá přes oči a já jsem ji viděl, takže tohle to se mi opravdu hrozně moc líbilo. Mně to přijde jako nádherný zážitek, který se mi teda moc líbil. Ta zkušenost, která se mi byla moc. Ale tak to jsou různé stavy a různé zážitosti, některé toho člověka. Třeba zajímavé, já si vás ještě nevěřím. Když se tady na to koukám, možná by to chtěl ještě říct, no. Já to nekoukám. Jo, ten ženčin je dobrý. To určitě jsou legální přípravy, jak já mám rád. To jsem zvědavý, co vidím na tom obrázku, na tom už celém dopustu. To jsem to zvědavý hodně. A tak nejde o to hned kousnout, že jo, já se chci nejdřív ještě trošku pobavit. Co baví prostě. Mně se líbí hrozně moc. Mně se to líbí hrozně moc, co je to. Užívání si grafiky a všeho možného. Těch barev a třeba i s hudbou to není špatný. S hudbou to není nějak vysvětlený špatný teda. S hudbou to není vůbec špatný, to je úplně v pohodě, ale dobře, takže tady celé další ženčen. Zajímavý. Hodně zajímavý. Wow. Asi
že jsem dostal vyššího porozumění teďko, vyššího porozumění a nového stavu bytí. Cinka je jak vystřelení nábojnice. To je úplně brutální zvuk, jak jsem to hodně do toho koše. Mě nezbývá lidi, než to tady už teďko neměli zakončit. Já si určitě... To je ten ženčen. Já chci určitě lidi... Bej to bylo zakončit, dopít energy drink. A jít v chvíru odpočívat a relaxovat. Tady tohleto je naprosto skvělý a luxusní vibe, který se mi tady podařilo provést. Auta nejezdějí, nikdo nějak nedělá hluk. Dokonce nikdo nějak nemluví. Gnomové nikde žádní. A co jaký gnomové, no. Tak dobře, takže lidi, to si můžete podívat ještě na obrázek. Já budu vymýšlet ty barvy, jaké tam chci dát. Určitě chci vymyslet nějaké barvy, které tam budu dávat. Je to zajímavý, co? Tady ještě to chci nějak vyvážit, takže tady budu kreslit nějak ještě tady takhle tu jednu část. A tady chci dát nějaký nápis, nevím, co bude, ale jestli Godplek nebo něco takového. Ale tak jo lidi, takže já se tady s vámi už pomalu rozloučím. Obrázek, na ten se teda moc těším. Hezky. To je prostě jako na to tak dělá ten průvan. Když se tak fouká ten vítr. Vitrinkoj. To je dobrý. Vitrinkoj vítr. Dobrý, tak to jo. Bělej papír, co? Tam nic neuvidíte. Asi jo, tak jo, že? To třeba, to nemusí být jenom synestezie, já mám synestezie, že jo, takže já vidím takhle ten zvuk, jako ty barvy, hluk, třeba i lidské emoce, všechno možné, takhle to dokážu vidět, na co se zaměřím. No a když právě přemýšlím, jako že to třeba vymýšlím, že vidím tu ruhu, no, taky různý věci, tak jako jasně, že to potřebuji nasměrovat k určitému bodu toho vnímání, takže skrz ten bod teda jako proudí proudem myšlenek, takže ono to jde skrz toho, že jo. A to je pro mě může být takovým symbolem, který představuje nějaké směrení energie, třeba ten černý korál, třeba. Mně se líbí moře, ale tady to je korálek, to není jako nějaké moře, že jo. To není jak moře, myslím. No jo, lidi. Určitě jdu dopít ten energy drink. Doufám, že se mi to nahrává všechno. Jo, nahrává, ale já potřebuji dopít ten Big Shock, ten pane bože příšený, a tady to je jediná nevýhoda, kterou mají ty energy drinky, že když si chci dát něco na pozbuzení, tak to musím vypít vždycky půl litru a 25 ml je to, ale to musím vypít a to když jsem ten ženšen, tak tam radši, protože To si dám, účinkuje to okamžitě a nemusím pít zbytečně litry všechny štěkutě. Tak jo lidi, takže tady Starshock budu mít už vypitý. Starshock. Starshock je dobrý. Oni tady, jak má ten Big Shock, ty limitované edice, tak to je hustý, jak to míří. Že po stránce té reklamy nebo jako tohle vydávání na trh nových výrobků, tak mě se u nich líbí, že jo, myslím, že to má udělané tak, že vždycky přijdou s něčím novým a že Big Shock
ten to má, ten tím je známý, že on takhle vždycky vydá nový výrobek a to je jako Big Show, takže vždycky přijde s nějakým Big Showkem, s nějakým novým výrobkem, s nějakou novou věcí, že ten Big Shock, no je právě to nové, co přichází, že to je pití a to pití samo o sobě je Big Shock, jo, takže tyhle ty všelijaké různé výrobky a drinky, které tady takhle ten Big Shock vydává, tak ty jsou ohromující, naprosto vynikající, vlastně. Já bych však mluvil, tedy, mám moc rád. A lidi, když tak, já už to dopiju, ale zakončím to tady. Big Shock, ne Big Shock. To je otázka 20, ať se každý zaměří na co chce. Já bych vám ukázal tady na viru. Baobab Animetka je tady ten Big Shock, Star Shock. Se když zaměří na co chce, já jsem tady chtěl ukázat, tady jak je zelený. Já nevím, jestli to bude vidět nějak. Tady ho můžete vidět. To jsou ty bublinky. Tak je to jakási zelená, je to jakási zelená. Trošku jako nějaký flabr. Takže lidi, já režim se sám loučím, lidi, já režim se sám loučím. A zjistil se, že budu hrát třeba hru Necrovision, to by bylo hodně dobrý. To bych asi hrál. Hru Necrovision. To bych asi nahrál. A jo, tak lidi, tak se když tak mějte teda. Já raději se sami tedy loučím, jak se mějte, čau.